Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka z PET99 a dneska to bude o tom, že bych chtěl pro vás udělat soutěž po dlouhý době. Nebude to jen taková soutěž, bude to vlastně soutěž o jedno huge pro vás. Takže pokud byste se chtěli zapojit, můžete se úplně zapojit úplně každý. Stačí, abyste na videjko dali like, dali odběr se zvonečkem a dolů do komentáře napsali, v jaký čas se na tohle videjko koukáte. No a potom už stačí jenom čekat, než vylosu jednoho výherce, kdo vyhraje tohodle huge happy computera úplně zdarma. Pak zkontaktuju výherce, on mi napíše nick a já mu ho pošlu do PET99. Chtěl jsem vám udělat radost, tak máte tu takovouhle soutěž, takže určitě dejte si odběr se zvonečkem, dejte like na videjko a dolů do komentáře napište, v jaký čas na to videjko koukáte. Každopádně ještě nezapomeňte sdílet to videjko, ať to můžete ukázat svým kamarádům, kdo hraje PET99, nějaký váš kamarád, tak mu to řekněte, ať se taky může zapojit. No, každopádně já se s váma loučím, děkuju moc, že jste to dokoukali až sem a každopádně sdílejte a když tak doporučte to i svým kamarádům, aby se taky mohli přijít zapojit. Tak jo, díky moc a přeju vám krásný večer a zatím čau.